Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude tagovka, jelikož jste si u nějakou psali, tak jsem vybrala příhodou k tomuhle počasí a je to Sweater Weather Tag, který jsem mě teda nějak natočila, myslela jsem si, že jo, a pak jsem zjistila, že jsem ho nenatočila, ale ačkoliv jsem asi chtěla, ale nenatočila. Zkouším jiný pozadí, nevím, jak to tady bude, jen to zkouším, takže se omlouvám, jestli to bude v tomhle videu nějaký divný, kdyby jo, tak příště točím jinde, jen to zkouším, ale není to tak hrozný, nevím. Takže otázky mám tady napsaný. No a první otázka. Oblíbená vůně svíčky. Já miluju vždycky, tamhle mám takovou tu aromalampu, do které si vždycky dám do vršku teda vodu, do toho dám hřebíček, nový koření, skořici, cokoliv. Ježíš, to tak nádherně voní, prostě po celém pokoji voní skořice, je to taková krásná vůně, fakt taková uklidňující, krásná, fakt. Takže doporučuju, nebo mám ještě ráda docela tu kávovou. A pak je mi jedno, jestli jako ta svíčka voní, hlavně jako, je mi jedno, jestli ta svíčka voní, hlavně, že jako hoří. Takže to hezky vypadá. Dvojka, káva, čaj nebo horká čokoláda? Určitě káva, ale no, v letě už moc ráda nemám, protože je tepla a teďka na ňu mám pořád chuť, každý den si dám kafe a ale čaj vlastně taky, ten snídám a kafe si dám někdy během odpoledne, když na něj mám chuť, třeba u nějakého seriálu si ho dám a koukám, popím kafičko a víc mě to baví. Měníš tvůj make-up podle ročních období? Řekla bych, že jo, protože na jaře v létě nosím takový barevnější oční stín nebo takhle, že to hodně mění, nebo i barevnější rtěnky. A v zimě už tolik ne, to si dám třeba jenom takhle nějaký lesk a jdu. Nebo, no a na podzim mám radši tmavý oči, takový třeba tohle a světlý rty nebo někdy přidám i ty tmavší rty, ale s tím moc ven nechodím. Spíš radši ty světlejší rty, takhle tmavší oči. Dobře se v tom cítím. Čepice nebo šály? Oboje? Tak když je zima, tak si prostě vezmu i šálu, i čepici. Nehledě na to, jak vypadám, hlavně, že je mi teplo. A nevím, prostě mám ráda čepice i šály, nebo šátky, takhle ty ráda nosím. Jinak třeba, když ještě není tak nějak moc zima, třeba tohle, tak si dám jenom ten šátek, jako to v čepici na podzim fakt nechodím, jo? Bych byla blázen. Ale jinak nosím třeba ty šátky, protože mě třeba vadí, když mi nafouká na krk, tak mě pak třeba bolí hlava, od toho hodně trpím na tu krční páteř. Takže radši si dám nějaký šátek kdykoliv, takhle třeba už je chladnic. A čepici až jako fakt jako mrzne, jo, jinak ne. Tvůj nejvíce nošený svetr? Tak je to tenhle ten, je strašně pohodlný, je to takový světle hnědej, je strašně pohodlný a on je tak strašně měkoučkej, úplně božský, jemnej. Není úplně nějak teplý, ale strašně ráda ho nosím a hrozně se mi pod to líbí vínový tričko. Krásně. Proč k tomu čuchám? Jak tady se vidím nějakou voňavku. Takže tenhle ten a je s pantalonou za stovku. A jinak jako, je fakt hrozně pohodlný a to Včko se mi taky líbí. Nebo i tenhle ráda nosím, ale ten spíš no, je, v tom je zima, protože je to celý děravý. Takže to ani není jako svetr, to je takový přehoz divný. Jako na parádu, v tom se dá chodit i v letě totiž. Takže tohle na podzim ne, ale hezky to vypadá, bohužel. A nejoblíbenější podzimní lak, tak já miluju fialový laky hrozně moc, nebo do vínova. Teď mám nějaký takovej fialový vulpany. Mám tady 4 laky, který hrozně ráda na podzim nosím. Jeden z nich je tady ten NYC, tady ten Quick Drying. Je to takový fialový, tmavě fialová, taková perleťová v odstínu 247 Prince Street, ten mám hrozně ráda. Jsou v tom kuličky, to mám ráda. Aspoň si ten nějak dobře potřepe. Takhle to asi vidět úplně nebude, ale ta barvička je fakt hodně pěkná. Dál tady mám, ten mám z loňských Vánoc, ale ježíš, ten je tak nádherný na nechtech. On se tak nádherně leskne a ta barva je úplně božská, krásná vínova. Je to tady tenhle ten od
Golden Rose, i to balení je pěkný, je to veliký. Fakt krásná barva. A tohle je odstín 105. A je to tady ten z té řady Golden Rose Paris. Takže ten doporučuji, ten je nádherný. Pak tady mám tady tenhle ten od Colorami, který má takový zlatý šimer. Je to taková fialovo-vínová s takovým zlatým šimerem. Co můžete vidět. Ten mám teda teďka na nechtech. Na půl. Oloupanej. Ale ten je fakt taky krásný, docela dlouho i vydrží. Ten mám ráda. A poslední je tady taky od Colorami, akorát ještě když dělali takový ty starý laky mini Colorama, tak tady je takový fakt tmavě fialovej. Takovejhle. A je to v odstínu Dark Plum, což vám asi bude k ničemu, protože už nedělají, ale byly dobrý. Mám tři tady z té řady, takže ten je taky krásný. Další otázka. Úzké džíny nebo legíny? Na podzim určitě džíny, jelikož mě je fakt jako pořád zima, takže se fakt navlíkám docela dost. Takže v legínách bych asi umřela. Takže rozhodně nějaký džíny, nebo prostě nosím nějaký takový kalhoty různý, úzký. Jako zvaná čene. Osmička, co je tvá nejoblíbenější věc na podzimu? Takový to útulno v pokoji, jako venku je sice už tako, jako tmavo, to mě vadí, venku jsem nerada takhle na podzim, ale když jsem třeba takhle doma, tak si strašně ráda zapálím svíčku, kouknu na seriál, zachumám se do deky. Taková krásná atmosféra je z toho prostě takový útulno, to se mi líbí na podzimu. Máš písničku, která tě přivede do podzimní nálady, nebo jen písničku, která se ti právě líbí? Já tady jako nevím, ještě bych pochopila nějakou zimní nebo vánoční, jo, ale jako nevím, která písnička by mi mohla jako připomínat podzim. Mě napadla Billy Talent Fallen Leaves. To moc podzimně nezní, nějaký punk rock. Takže ne, prostě když se mi nějaká písnička líbí, tak je mi jedno, kdy ho poslouchám. A poslední otázka, jaké je podzimní počasí v oblasti, kde bydlíš? Hnusný. Zataženo, je tady furt chladno, i když hlásí sluníčko, tak je tady zataženo a prší. Takže nevím, jak jsme na té Vysočině, tak je tady, mi přijde furt hnusně. Furt prší a bude takhle divně jako zamračeno, což úplně nenávidím. Hnusný je to, fuj. No a tohle byl teda celý. Tak já doufám, že se vám líbil. A pokud chcete tady ten tak taky natočit, tak určitě natočte. Dejte mi třeba odkaz pod video a kouknu. A ještě tak řeknu, co je vaše oblíbené věci na podzimu, laky a tak. No a tohle to je teda celý video. A zase se s vámi těším u dalšího, mějte se krásně a ahoj!